Co to je mindfulness? Představte si, že byste měli super schopnost zvládat stres, lépe spát a užívat si život s lehkostí. Zní to jako sci-fi? Nezní. Je to mindfulness a já vám vysvětlím, co je zatím. Jsem Michal Dvořák, certifikovaný lektor mindfulness UMass Medical School a Brown University. Od roku 2016 učím lidi ve firmách, školách, ale i veřejnost, jak změnit svůj mozek i život k lepšímu. Co to je mindfulness? Mindfulness není jen nějaký módní výstřelek. Je to vědecky ověřená metoda, která vznikla už v 80. letech na UMass Medical School ve Spojených státech a odsud se rozšířila po celém světě. Není náhoda, že ji využívají vrcholoví sportovci, manažeři, vojáci, lékaři nebo ji svým zaměstnancům nabízejí firmy jako je Google, Intel a Apple. Představte si mindfulness jako jógu pro mozek. Pravidelným tréninkem posilujete svou mentální odolnost vůči každodenním výzvám a zároveň se učíte naplno prožívat přítomný okamžik. A co je na tom nejlepší? Studie z Harvardu z roku 2011 prokázala, že po 2 měsících praktikování mindfulness dochází dokonce k fyzickým změnám v mozku. Oblasti zodpovědné za klid a nadhled se zvětšují, zatímco ty spojené se strachem a stresem se zmenšují. A to vše už za 2 měsíce. Co díky mindfulness získáte? Budete lépe zvládat stres, své myšlenky i obtížné emoce, nebudete trávit tolik času přemýšlením o minulosti a budoucnosti a naučíte se víc žít tím, co se právě teď děje. Posílíte svou odolnost, budete klidnější a začnete brát věci s větším nadhledem. Dokážete lépe zvládat to, když vám nebude dobře fyzicky nebo psychicky. Bude se vám lépe usínat a také spát. Budete se lépe soustředit, budete si užívat život s větší lehkostí. Nejlepší na tom je, že to dokáže každý. Nepotřebujete super mozek nebo flexibilní tělo. Stačí ochota a pravidelně trénovat. Jak s mindfulness začít? Chcete začít s mindfulness a nevíte jak? Pokud vám můžu něco doporučit, tak najděte si ze začátku někoho, kdo vás tím vším provede. Díky tomu se vyhnete tak běžným začátečnickým chybám. Ušetříte si čas blouděním ve slepých uličkách a zároveň vás to udrží v motivaci, když to občas zaskřípe. Zkusit můžete třeba můj 8-týdenní kurz Mindfulness naživo v Praze nebo online, anebo jeden z videokurzů, které můžete dělat kdykoliv a odkudkoliv. Tak co, kde se vidíte za 8 týdnů? Zkusíme to společně? Vaše budoucí klidnější a spokojenější já vám poděkuje. Pokud máte otázky, jsem tu pro vás. Přeju vám krásný a všímavý den.